Krásný den, přátelé, já vás srdečně zdravím a chtěla bych vás touto cestou pozvat na nejbližší události, které pro vás chystám. 2. listopadu ještě zbývá pár volných míst na celodenní seminář v Bohulibech u Prahy s tématem zdravé hranice a sebevědomí. 1. prosince na tomtéž místě nás čeká kakaová ceremonie se zpěvem, s hudbou, s kakaem. Společné setkání, kde si můžeme zaspívat, zatancovat a trošku se uvnitřnit. Další takový větší víkend bude v živé vodě od 5. do 8. prosince. Bude to taková konstelační práce s našimi vnitřními postavami, případně i rodinné konstelace, podle toho, co zrovna bude potřeba. Podíváme se na naše vnitřní světy, do hloubky a budeme určitě dělat i nějaká dechová cvičení, práci s tělem, muzikoterapii a tak podobně. Dále nás čekají 2 adventní koncerty. Jeden bude 13. prosince v Praze a druhý bude 15. prosince v Uherském Hradišti v naší oblíbené čajovně. A oba dva budou zaměřeny jak na medicínské písně, tak tam bude troška povídání, ale taky si se mnou můžete zaspívat české koledy, tak na to se moc těším. Po Vánocích potom 11. ledna vás srdečně zvu na svoje oblíbené silové místo na Žítkové, kde proběhne celodenní seminář opět pro ženy a uvidíme, jestli se prodlouží, že bude možnost tam pobýt i 2 dny, pokud budete chtít, anebo jenom jeden den. Záleží na tom, co si vyberete. No a od 2. půlky ledna potom otevírám intenzivnější takový kurz na 3 měsíce, kde budou 2 celodenní setkání a potom každý týden setkávání v onlineu, který je nazvaný Žena ve své síle. Všechny podrobnější informace najdete brzy na mém webu www.terasvobodová.cz. Já vám zatím přeju krásný ponor, krásný podzimní čas a můžeme se samozřejmě, pokud chcete, tak také setkávat na mém Hero Hero kanále, kde každý zhruba jeden týden přidávám nové video, najdete tam i pár vedených meditací a brzy pro vás chystám i online setkání přes Zoom v rámci Hero Hero. Takže se na vás moc těším a mějte se zatím krásně, na viděnou.